Matýsku, ty ještě spíš? Jak to, že nejsi zhůru? Stávej, okamžitě, dělej, celé cviky, dělej, kliky, dřepy, všechno, hop, stojku. Salto, no, hele, prosím tě. Ježišmarja, stávej, dělej. Víš, co mi tady přišlo? Nevím, upomínka? Ne, upomínka naštěstí ne. Víš, jak jsme prodali to auto za ty bombony? No. No, tak mi tady přišlo od markeťáka, že můžeme mít k dispozici 7 baráků. Ne naraz, ale jeden z nich si můžeme vybrat. Fakt, jo? Jo, a jsou to fakt super baráky, teda aspoň podle obrázku. A měli bychom se tam jít rychle podívat a udělat si prohlídku, protože mě fakt zajímá, jaký barák se nám bude líbit nejvíce a který se nám bude hodit. Tak jo, tak jdeme na to, už se nemůžu očkat. No, hele, vypadá to skvěle. Sice tam jsou některý baráky, který absolutně nechápu, proč mi dali k dispozici, protože nevím, jestli to je úplně barák, no uvidíš sám. No, mohli jsme si jedno auto nechat. No, to jsme mohli, protože jdeme zase pěšky, jinak Matýsku, vidíš tamhle to nahoře? No. To je jeden z těch baráků. Nekecej, tak já běžím, a to je vrtulník. No, ten bude asi za příplatek, ale třeba nám ho nechaj. Třeba jo, já si myslím, že by mohli. Ježiš, já jsem se nestihl ani nasnídat. Ježišmarja, kde jsi to vytáhl, proč nosíš po kapsách sendviče? Tak honem, Matýsku, dělej, musíme tam, já už se tak strašně těším, ty jsi nám prodal barák, nebo prodal, ty jsi prostě nechal jen tak barák prostě týpkovi. A za to nemůžu. A kdo za to může? No ten týpek. No hele, tak vypadá to, že tohle je jeden z těch domů prvních, tak jdeme se na to podívat, ne? Tak jo. Hele, oni nám to tady už vyzdobili dokonce Halloweenem. A co když ještě nebudem? No počkat, co, tohle, to je garáž? To je garáž, to je moc velká. No to je moc velká, teď nemáme ani auto, ani kolo, nemáme nic, ty máš možná tak skateboard v kapse. Já ani ten nemám, ten si vzal druhý Matýsek. Skvělý, to mám fakt ohromnou radost, nicméně jsme tady v domě a vypadá to tady luxusně, podívej se na tu kuchyň. No, to je televize. Tady budeš vařit pro mě, až budu starý a senilní. To ti pošlu do důchodáku. Nepošleš mě do důchodáku, já jsem tě zachránil z děcáku, nebo z babyboxu, tak ty mě prostě zachráníš před důchodákem. No, a kam si poslal našeho dědu? No, hele, podíváme se dál, hele, tady je jídelní stůl obrovský, kdybychom náhodou plánovali třeba, nevím, další děti, ale to asi úplně ne. Nechci mít s tebou děti. Matýsku, prostě to je, já nevím, kdybych si našel jako ženskou, tak prostě se vytvoří dítě. Je to dobrý vtip, táto, ty a ženská. No, hele, tady je ložnice, hele, musíme se podívat hlavně po těch, tak tohle si zamlouvám už já teďka. Jo, ty máš v šatníku nějaký růžový šatičky. No, to tady je, už to není moje. Já jsem našel safe. Našel jsi safe? Kde jsi našel safe? Tady máš tlačítko, tajní dveře. Tady je tlačítko. Ale tady je safe. Já jsem našel safe? Já jsem našel safe. Jo, paráda, takže já mám ve svém pokoji safe. No to je dobře, protože ty mi furt kradeš peníze, ty malej uličníku. Nekradu. Půjdeme po schodech nahoru, protože spodek máme asi už projetej a... tady je další obejvák a posilovna, tady budeš posilovat, aby tě furt nešikanovali ve škole. No pořádně, zaber. Hele, máš tady krásný výhled, tak zaber, dělej. Tato, natoč mi to. Nebudu ti nic točit, dej mi ten telefon a makej. No dobrý, prosím tě, hele, máme naspěch, takže pojď. Podíváme se teda na druhou stranu, co tam je. Počkej, půjdem doleva. Tady je pokoj. Tady budu pokoj já. Tady klidně můžeš mít pokoj, tady se dokonce můžeš opalovat, tady se budu opalovat s tebou. Tak, tady budu s tebou odpočívat jako hodný otec. Jo, to je bájo. No hele, honem, pojď, ještě se musíme podívat tady, co tady za pokoj. Tady další pokoj a tady je koupelna, jasně, no tak tady můžeš klidně bydlet ty, můžeš si vybrat buď tenhle pokoj, anebo tamten. Já si vyberu ten z balkónu. Hele, hlavně si nic nevybírej teďka, protože těch baráků před sebou máme ještě hodně, takže se budeme podívat možná ještě na tu helikoptéru a bazén je tady. Jo, bazén. Paráda, vrtulník, jasný, no tak to je jako, já nechápu, že nám tohleto nabídli jenom za to blbý auto. Já taky nechápu, to bylo nějaký vzácný auto asi. No to bylo vzácný, ty ani nevíš, kolik jsem dostal, ani to říkat nebudu, no honem, hele, vypadá to, že to máme asi projítý, ne? Jo, máme to celý. No tak tím pádem asi půjdeme před barák a helikoptéra nám... Jožiš, Matýsku! No Matýsku, musíme tady počkat, protože za chvilku přiletí helikoptéra, která nám tady přistane další barák. Takže já se nemůžu dočkat, já se napiju. Proč jsi vzal s sebou mlíko?
Ježišmarja, no dobrý, no tak jo, tak počkáme. No, tak už to vypadá, že tady je ten... Počkat, jo, tak tohle by měl být náš druhý dům, Matýsku. Co to je? No, na nic tady radši nešahej. A počkej. Jo, Matýsku, tak tady si taky můžeš dokonce vybrat pokoj, nebo spíš postel. No, co to je? No, já jsem ti říkal, že tam mezi těma barákama jsou i různý takovýhle věci. To je na tank, nebo něco? Budeme se podívat do ty budovy, protože tohle mi sakra nepřijde, jako že by bylo na prodej. Co to je za základnu, pro boha? A to ty skoupil vojenskou základnu? Já jsem to nekoupil zatím, já si můžu vybrat, ale... Ježiši Kriste! No to je... No, tak tohle určitě nechci, už teďka to říkám. Já bych to bral. No, je mi to jasný, že ty bys to bral, co bysme tady sakra dělali, když to není vůbec žádný dům. Náhodou je to cool a tady máš sklep. Jaký sklep, Ježišmarja? Ty máš sklep. A jo, tady se trénuje, střelba, vyslýchá. Pojď, pane bože, Matýsku, pojď ven okamžitě, tady nebudeme. Já jdu posilovat. Tato. Dva. Můžeš takhle. Matýsku, teď to má 500, jo dobrý, 500 deka, dobrý, tak jo. No pojď prosím tě, Matýsku. Hele, tady se můžeme podívat ještě, co tady všechno je. Ale raketa. Ježiš, tady jsou, nechoď ty raketě, pojď sem. Tato, nechoď tam, tě, co se jíme. Ježišmarja. Ne, to je na raketu. To je asi na raketu, no pane bože, no to je na stíhačku. Dobrý, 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 já už jsem si myslel, pane bože, tohle je vojenská základna, teď my nejsme ve válce. Zatím ne. No Matýsku, máme tady další dům a nebudeš tomu věřit, ale nabídli mi, že mi můžou nechat celý hotel s tím, že, no prostě celý hotel pro nás a proč tady sakra jsou hroby? Že by Halloween? To bude určitě Halloween. No to bude, doufám, že to je Halloween, doufám, že tady jsou zakopaný mrtvoly, no ale já sakra nechci bydlet v hotelu. Ale zase bychom si z toho mohli udělat biznis a mohli bychom z toho vydělávat. No jo, ale nemáme toho pracovníky. A ne, nebudu tady běhat jenom já. No to teda budeš, když tady budeme bydlet. Ale to je Safari Room, OK. Ale ty pokoje tady vypadají hodně dobře. To vypadá luxusně. Škoda, že to je prostě hotel a že tohle není v nějakým baráku, protože tohle by se mi hodně líbilo. Tak to vypadá luxusně. To vypadá moc hezky, tyjo. Takže tohle je nějaký pětihvězdičkový hotel, který bychom mohli vlastnit. Ale já si nechci bydlet v hotelu. No já právě, že taky nechci bydlet v hotelu. Co to sakra je, že nám tady nabídli hotel, nějakou vojenskou základnu. Jakože první, tam ten první dům vypadá zatím nejlíp teda. Je tady ještě... Pro nějakou dámičku nebo slečí. No tak tohle by mohlo být pro tebe, to je ideální. Ne, já budu mít emeraldovej. Ne, pro tebe je ideální tenhle ten růžovej, když to je přesně tvoje barva. No jo, tak jsme si prošli hotel, ale zatím teda nejsem označený. První jako ten barák, tak z toho jsem nejvíc značený, ale já nechci sakra vlastnit hotel. No Matýsku, tak mi teďka řekli, že to, že už pro nás mají normální rodinný dům, tak jsem zvědavej, co tady sakra bude. Proč mi poslali koupaliště? Padá jak dům z Love Islandu. Ale počkej, to je dům. Já jsem se bál, že to je koupa... my bychom měli vlastní tobogán, Matýsku. Jo, to chci. Tady je všude voda a rostou tady palmy, ty to vypadá strašně dobře. Tady máš ten gejzír teplej. Fakt že jo, to vypadá suprově, ty kráso. No, tak jako tohleto zatím asi možná... Hele, projdeme si ty pokoje, jestli tady nějakých vůbec teda jsou. Což teda asi budou, půjdeme nahoru. Tady je obejvák. A je tady jeden pokoj. Jasný. A tady vedle je koupelna, která je sakra prosklená. Hele jo, ty mi budeš šmírovat, ty uchyle. Jo, tady bude pro tebe pokoj. To by bylo super, jinak tady je tmavej kout, kam tě budu posílat, když budeš zlobit. Tato, já se sjedu po skluzavce. Hele jo, já jsem na tebe zvědavý, OK, už jedeš? Ty krása, tebe to vyprdlo. Jsi v pohodě? Ještě jednou. No, tak se ještě jednou sklouzni a půjdeme se podívat na další dům. Tak jsem, Matýsku, zvědavej, co nám sem poslali teďka. Tohle by mělo být něco hodně elegantního a luxusního a už teďka musím říct, že to vypadá sakra dobře. Vypadá jak nějaký to panství. Sakra, co mi to nabízeli, se spletli, ne? Teď to bylo obyčejný auto. Že tak obyčejný nebylo. Musím říct ale, že tady to teda vypadá taky ohromně dobře. Já jsem koupil, tady máš saunu, táto. I sauna tady je?
Tady je sauna. Tady budem chillovat. Ty kráso, no tak tohleto. Saunu jsme zatím teda nikde neměli, takže tenhle barák má první saunu. Jo, takováhle ložnice, jo. Tak tuhle bych si bral já. Tyjo, to vypadá hodně dobře. Garáž, jo, až si našetříme, nebo ty našetříš, jo, na nový auto. Já nechodím do práce. Začneš. Tak, hele, tak jo, tak tenhle ten barák vypadá... počkej, koukej, tady je houpací síť. Jo. Tak tady budu chillovat. Ježíš Maria, prosím tě, no tak se tam lehni, no. Matisku, stávej, nemáme vůbec čas, dělej. No, ještě tady máme takový soukromý jezírko, koukej. Jo, tady budu lovit kapry. Tady asi nebudou kapři, si myslím. Tyjo, Matisku, hele, předposlední dům, tak se jdeme podívat. Do vězení, nebo co to sakra je? Tak sem nejdu, táto. To je vězení. Já nejdu do vězení. Ale to je, že oni mi nabízí celý vězení, celou věznici. No tak to ne, to nechce, já ale nechci spát v celé jedno. Jako pokoju tady máš dost, Matýsku, tak kdyby si chtěl, si můžeš vybrat jeden. Nechci, děkuju. Stejně ti to do budoucna čeká. Nečeká, já nejsem žádný kriminálník. Tady jsou sprchy, jasný, tam Matýsku se moc nezdržuj. No hele, prosím tě, tak jo, tak jako tady si myslím, že by to nemusel být až tak špatný, když se to trošku dá dokupy, nabereme nějaký zaměstnance do těch cel. Tady nahoře dokonce jsou nějaký sklady, tady koukám vzadu, co to je tady tohleto? Jakože věznici jsem fakt nečekal, že mi tady jako nabídnou, ale dobře no, tak jako jsou hodní, že jo? To jsou jako fakt hodní, tato, ty jsi mi zkrátil v té věznici. Já už jsem venku, prosím tě. No, Matýsku, a tenhle barák by ti měl být trošku povědomej, nemyslíš? Ten počkej. Jo, tak ti vypadla paměť. Jo, přesně tak, a teď to vypadalo, kdyby paměť vypadla tobě, pane bože, Matýsku. No hele, tak jo, tak buď si vybereme ten, který jsme měli, a ten už je ohranej, jo, víš, kolik nám toho nabídli? Já bych byl pro věznici klidně. Já bych byl zase pro tu armádní. Jo, ty bys byl pro armádní, no tak to já jsem si samozřejmě dělal srandu, mě se nejvíc líbil s tím tobogánem teda ten barák, ale dobře no. Ježišmarja, já jsem z toho unavený, mám slabý srdce, Matýsku, hele, pojď si sednout za mnou. Jo, mě se líbil ten s tím tobogánem. Mně se líbil ten s tím tmavým dřevem, se mi líbil, a ten s tím tobogánem, a můžeš si přestat furt sedat jak idiot. Ale možná bych to nechal na lidech, ať rozhodnou, jakým baráku budeme bydlet. Jakože ať lidi napíšou do komentáře, ve kterým domě máme bydlet, ale doufám, že nebudete psát věznici ani nic podobného. Prostě my chceme mít krásný dům. Tak jo, já jdu spát. Počkej, my tady vlastně ještě nevydlíme. No tak nic. No tak jdeme do motelu. Jdeme do motelu.